Tak dáme dva kroky na druhou stranu, takže... A druhý. A k oknu. Tak jeden. Jeden. Druhý. Druhý. A zpátky. Jeden. Druhý. Druhý. Teď se podíváme. Podíváme se na kluka, holčičky. Kuk. Kuk. Z jedné strany. Kuk. Kuk. Z druhé strany. Jednu ruku pustíme. Druhou dáme nahoru. A holčička sama se takhle otočí kolem té ruky. Tak výborný, hezký. Výborně. No, ono to půjde samo. Ono to bude samo, tak se připravíme. Tak. Ostatní zpíváme Měla babka čtyři jabka. Znáte tu písničku? Tak my pěkně na hlas zpíváme a my tancujeme. A začínáme dva kroky směrem tam. Měla babka čtyři jabka. Zpátky. Ať je to všech jen dvě. Kuk, podíváme se. Ty mi babko jedno. A otočka. Budeme mít stejné. Chytněte se hezky. Chytněte se. Připravíme se, chytněte se a dva kroky směrem k oknu. A měl dědoušek. Měl dědoušek, měl koříšek zpátky. Babička, jupu, podíváme se k oknu. Pod dědoušku na mazu. A otočka. Já se s tebou. Hezký. A krok, krok, zpátky. Podíváme se. Měla babka čtyři jabka, ať je nám všech děkně.